Čau lidi, vítám vás u tohoto videa a tentokrát je to můj první challenge. A jako challenge, teda spíš menší challenge, zkusím vypít Semtex Cactus, úplnou novinku. A tak, jak to je dlouho? Vy mě slíbil, smíte mi dát to kusla. Alexi, jak dlouho to je? Rok? Půl roku? Od vydání tohohle Cactusu? Ty vole, to je teď novinka tohohle roku, takže já nevím. Kdy to bylo? V únoru? Možná v létě to vyšlo, já nevím. Tak, no. Tak prostě úplná novinka. Tak ale já tady nejsem, vy jste mě tady neviděli. A to byl Alex Shadow. Tak mi to jenom nejte komentujte. Kdyby mi jeden odběratel a budu to žít Roman Alex. A tak já ho dám na X. Jestli mě tak nešte. Chci ti na to věcí. Jo, tak jistu. Ty padni. Nebudeš tady dělat reklamu Red Bullu. Jo, když děláš reklamu Semtexu. Nebude tady dělat reklamu Red Bullu, když ty děláš reklamu Semtexu. A ti tak nedělal reklamu na tý šumu, co bylo. Tak. Do dna. Hovada. Knoze. Do dna. Netlem se. Nechci ti teče mlíko po bradě. Říkáš si na boty. Ne, nemůžu, já mu narušit challenge. Oh yeah. To asi neudělám. To není mlíko. Ty skvrny nejdou vyprat. Ou. A teď ropačko. On je pasikal. Jo, pasikal se tě. Tak, lajkujte a komentujte. Tyhle se rozdělí. Lajkujte, komentujte, odebírejte a čau! A... Dávejte si pozor na Alexe! Zbíhá odběratele!